Dobrý den, mé jméno je Tomáš Surovec a vítám vás v tomto vkusně zrekonstruovaném bytě v klidné části na Pajedel na ulici 1. máje. Umístění v této lokalitě splňuje předpoklady pro ideální bydlení, klidné prostředí, bezproblémové parkování a zároveň veškerá občanská a kulturní vybavenost dostupné vzdálenosti. K dálnici na Brno je to 6 km, do Otrokovic 4 km a do Zlína 10 km. Před 5 lety proběhla rekonstrukce bytového jádra a rozvodů. V koupelně je velkou výhodou vlastní plynový kotel a okno k prosvětlení a provětrání. V kuchyni sporák, trouba, myčka, elektřina v mědi a voda v plastu. V obývacím pokoji je velkou předností pódium, které rázem promění váš obývák v pokoj pro nečekané hosty. Takže, pokud se vám tento byt v superlokalitě líbí, zavolejte mi, domluvte si prohlídku a já se na vás budu těšit. Mějte se hezky.